Dneska tady s vámi budu mluvit o jednom asi z nejdůležitějších témat, co momentálně jsou. A chtěla bych začít větou, že jestli nezačneme něco hodně teďka dělat, tak se do 10 let můžeme rozloučit s naší planetou, protože například v oceánu bude v tu dobu víc odpadu jak ryb. Kvůli tomu jsem právě chtěla dát dokupy různý fakta, informace, abyste měli všechno na jednom místě, abyste se o nějakých věcech dozvěděli a byli si toho vědomi a s těma informacemi si potom dělejte, co chcete. Já bych začala asi tím, že jsem se vás nedávno zeptala na svém Instagramu na pár otázek na Insta Stories a vy jste mi na ně hlasovali, pak jste mi k tomu něco psali, takže si to tady teďka společně přečteme, něco si k tomu řekneme a pak od toho se budeme odvíjet dál. Překvapili jste mě moc pozitivně u toho, když jsem se vás zeptala, jestli recyklujete a 79% z vás zaškrtlo ano. Máte doma znovu použitelnou lahev na pití, kterou vždy nosíte ven. Tam většina z vás napsala ano, což je super, ale hodně mi potom lidí odepisovalo, že vlastně mají jednu plastovou, kterou si tam dolívají to pití a tu si používají, což jsem potom se dozvěděla, že je špatně. Nejsem si jistá, jak je to, když pijete jenom vodu, ale jestli si do plastových lahví lejete nějaký juicy koli, tak je to opravdu, ta lahev je prostě určená na jedno použití s tím, že ji nikdy 100% nevymijete, takže by bylo rozhodně lepší, kdybyste si koupili aspoň třeba plastovou, ale tu znovu použitelnou lahev z toho pevnějšího plastu a pokud možno různý ty hliníkový a tak, je na internetu strašně moc variant od levných po dražší. Skoro nikdo z vás nevěděl, že nošení opalovacího krému zabíjí korály a já jsem to nechtěla nějak specifikovat, abych prostě viděla, jestli vůbec o téhle informaci jste někdy slyšeli a pak mi přišli do komentáře nebo jakoby do zpráv soukromých celkem hejty na to, že jako jim je jedno, že umřou korály, ale že se prostě nenechají spálit od sluníčka. Ale tak to vůbec není, samozřejmě my musíme používat SPF, když jsme na sluníčku, když jsme venku, je to důležitý, mažte se. Jenom jde o složení těch opalovacích krémů, že většina opalovacích krémů, co na sebe vlastně dáme, tak jak potom plaveme v moři třeba, tak se to vypustí a ty látky potom zabíjí korály. Takže tady budete mít napsaný, čemu se vyhnout ve složení těch opalovacích krémů, aby to bylo všechno v pořádku, aby jsme nebyli špatní proti korálům, ale normálně se mazali opalovacíma krémama. Hodně o tom jsem se dozvěděla i v dokumentu, který vlastně vám zmíním na konci, to bude jediný dokument, co vám tady zmíním. Má 50 minut, ale je fakt zajímavý, takže to potom počkejte a za chvíli se k tomu taky vrátím. Jestli jíte maso každý den, jste mě moc potěšili jako vegetariánku, většina z vás napsala, že ne, což je super. A ok, jestli jíte maso, já vám do toho kecat nebudu. Ale nepotřebujete ho každý den, stačí to prostě omezit trošku. O tom tady nebudu moc mluvit, protože to je další kontroverzní téma a ohledně vegetariánství bych chtěla udělat úplně samostatný video časem, takže potom si to třeba můžeme rozvíst tam. Většina z vás odpověděla tak, jako bych odpověděla já, jestli kupujete oblečení z různých takových těch obchodů, jako je HM-ko, Zara, Pull&Bear. Já tam nakupuju. Vy tam nakupujete, většina z vás, i myslím, že vy, co jste napsali, ne. To je proto, že nakupuju třeba právě v Bershce, kterou jsem tady nezmínila, nebo takhle. Prostě každý tam nakupujeme. Není to v pořádku, ale nakupujeme. Tam je super alternativou aspoň občas zajít do nějakého second handu, dát ještě život nějakému už nošenému oblečení, aby se pořád nemuselo vyrábět nový, jelikož ty podmínky, ve kterých to je dělaný, jsou strašný. Zase na to můžete najít spoustu různých dokumentů, fotek, videí. Jestli chcete, dá se o tom prostě zjistit všechno na internetu. A já si myslím, že tohle je zrovna krok, který je těžký, protože jestli nemáme tisíce, statisíce korun na účtě, tak si nemůžeme dovolit kupovat oblečení třeba od různých českých návrhářů, protože to jsou prostě drahé věci. Ale pokud to jde, tak se pokuste podporovat třeba nějaký český výrobky a jestli ne, tak aspoň nějaký právě ty second handy občas se tam podívat, protože tam můžete najít hezký oblečení za super cenu a aspoň se ještě díl nosí a neleží tam jenom někde, nevyhodí se. Protože na výrobu jednoho trička spotřebujeme 2720 litrů vody. Potřebovala jsem tady kouknout do taháčku, protože to je obrovský číslo. To je něco, co prostě
pijeme několik let. Takže až budete příště v obchodě a budete přemýšlet, jestli to tričko unosíte nebo ne, tak si ho prostě neberte. Protože když si něco kupujete, tak si s tím musíte být jistý. Já jsem zastánce toho, že sice bohužel podporuju tady to fast fashion, že si kupuju oblečení z těchto obchodů, které jsou vlastně všude, ale aspoň se snažím spíš investovat, kupovat třeba značkovější oblečení, které vím, že mi vydrží díl, budu ho častěji nosit, neutrálnější kousky. Potom jsem se vás zeptala, co pro naší planetu děláte vy, a tam jste mě moc potěšili, protože jste mi posílali různé fotky, videa, jak třídíte odpad, jak chodíte sbírat odpad do lesa, do přírody, to je skvělý, za to vás cením, pokračujte v tom. A jestli někdy takhle budete, určitě mi to posílejte na Instagram, protože já mám z toho strašnou radost, jak jsem viděla, kolik až lidí to dělá. Upřímně jsem si myslela, že míň lidí záleží na tomhle, ale moc jste mě překvapili, což bylo skvělý. Ono to je tím, že mám kolem sebe prostě úžasnou komunitu lidí a sleduje mě úžasná komunita lidí, takže jsme všichni takoví, že trošku nám na tom aspoň záleží. Kdyby to takhle dělal každý, tak nemáme vůbec tyhle problémy a nemusím vůbec dělat tohle video. Psali jste, jak tam omezujete vodu, berete si vlastní tašky do obchodu, nepoužíváte zbytečně ty právě jednorázové pytlíky, což mimochodem se mi stalo pár dní zpátky a hrozně mě to rozčílilo. Nakupovala jsem si zeleninu, já jsem přesně ten člověk, který jako nepotřebuje na nic pytlík, takže já prostě všechno naberu, takhle to potom nesu, potom to vyložím na ten pás, tam se to všude kutálí a pak to házím do té svojí tašky. Takže vypadám trošku jako blázen, ale vedle mě paní prostě brala asi 7-8 druhů různého ovoce, zeleniny, od každého jeden kus a na každou věc potřebovala samostatný pytlík a ještě si natrhala asi 4 do ruky, nevím na co. Asi jako doma do zásoby, nebo jako že to pak ty všechny pytlíky dá jako do jednoho pytlíku, vůbec jsem to nepochopila prostě, ale to mě úplně rozčílilo, chtěla jsem něco říct, ale tak zase musíme vědět, kde máme nějaké hranice, nebo vidím různě na Instagramu, na Facebooku fotky toho, jak vlastně občas v těch obchodech jsou zabalený produkty, které vůbec nepotřebují být zabalený, a to mi přijde úplně hloupý, jako proč by to sakra někdo dělal. Super věc, jedna slečna mi právě ve zprávách doporučila stránku Ecosia, kterou, to je něco jako Google vlastně, že to je ten váš výchozí prohlížeč, když si to nainstalujete, je to zdarma, nedávám to žádný viry, a tím, jak vyhledáváte, teď si nejsem jistá, ale potřebujete určitý počet, určitě vám to tady vyskočí, jakož jsem potom nahrávala obrazovku, když jsem to všechno zjišťovala, zkoušela. Potřebujete určitý počet vlastně googlování, když přes tuhle stránku budete googlit věci, tak za určitý počet potom vysadí strom, což je úžasná věc. Na všechny linky, o kterých tady tak jako budu mluvit, budete mít v popisku odkaz. Co se stromů týče, tak je ještě česká stránka, jak jsme už u toho podporovat právě naší zem, tak je stránka Earth Karma. To je stránka, kde se za 350 Kč můžete koupit náramek. Máte už v ceně poštovný a vlastně za jeden koupený náramek se vysadí jeden strom, což je super. Věc, co se mi neuvěřitelně líbí a kterou jsem se rozhodla podpořit já, je 4Ocean, což je vlastně stránka, ta je teda zahraniční, kde díky tomu, že vy si koupíte náramek, který tady mám, můžete se podívat, jak vypadá. Je to vlastně z recyklovaného plastu. Za tu částku vytáhnou půl kila odpadu a plastu, hlavně z oceánu. Ano, půl kila je nic na to, kolik tam toho odpadu je, prostě kupy, půl kila, vemu kyblíček, takhle to naberou a hotovo. Ale já jsem koukala tam vlastně na těch stránkách, můžete se rozhodnout, jestli chcete tenhle ten základní, co mám já, anebo za stejnou cenu vlastně můžete nějaký, co se i zaměřuje na nějaký vzdělání ohledně různě želv, korálů, ledních medvědů, delfínů, strašně, strašně moc toho tam je, takže fakt super si to projet a nějaký tam třeba vybrat a máte u toho vždycky i kolik lidí už to koupilo a ty čísla tam jsou jako obrovský, hlavně u tohohle modrého základního, takže když si to sečtete, tak díky tomu, že jsme všichni se rozhodli koupit si ten jeden náramek, tak dohromady už to vylovilo hodně, hodně odpadu. Náramek stojí necelou 500 a ta pošta potom nějakých 140 korun, což se vám může zdát jako hodně za náramek, ale já nechápu lidi, co to berou jako tolik peněz bych za náramek nedala. Já to beru tak, že ten náramek je jenom jako symbolicky, že jste pomohli, ale ty peníze jdou prostě na to. Já jsem si třeba kupovala s mojí kamarádkou Jančou a ještě i náš kamarád Samko má, takže prostě všichni tři jsme to takhle podpořili. Potom jsem dala vlastně na Instagram fotku, že mi právě přišel a holčina mi napsala, že jí přijde blbost dávat tolik peněz za náramek, když
to je právě, že si na tom i strašně vydělají, že ta práce a všechno tohle, že to nemůže být tolik. S čímž úplně nesouhlasím, protože v tom náramku musí být zahrnutá výrobní cena toho náramku, těch věcí na tom, všech, plus je to ruční práce, nějaká paní, pan, nevím, na Bali ten náramek vytvořili. Takže zaplatit práci těm, co to vytvořili. Tím jsme dali práci někomu, kdo na tom mohl pracovat. Plus lovení toho odpadu taky. Různý ty benzín těch lodí, ty různý sítě, všechny ty kontejnery, to všechno stojí peníze. Plus právě to lovení, zase se dala práce někomu, kdo to mohl vylovit. Ještě když to vylovějí, tak to potom tříděj, to taky trvá nějaký čas. To je taky v tom zahrnutý. A hlavně mají i obrovskou kampaň a taková kampaň, já nevím, já prostě mě to běhá třeba 4Ocean úplně pořád před videama. Jako reklama a to stojí miliony, miliony, miliony korun. A je to důležitý, protože kdyby mi právě nevyskočila ta reklama před videem, tak se o tom nedozvím. Takže oni musí dát strašně moc peněz do kampaně, aby šířili to slovo. Pak jsem ještě našla stránku Isla Ida, tam jsou víc takový jako fashion šperky a i různě jako gumičky, nejenom náramky, i náhrdelníky, všechno možný, víc fashion za opravdu nízký ceny a tam přispíváte na více než 30 charit, jsou tam všechny vypsaný, máte tam různé ceny, tam se platí taky nějaký pár eurový poštovný a všechno to teda zase bude v popisku. A jedna slečna mi psala i co dělá pro tuhle planetu je to, že nebere hormonální antikoncepci. A já jsem jí napsala, že teda jakoby fakt nevím, co je s tím špatně, že o tom jsem ještě neslyšela. Takže se tady všichni přiučíme, protože mi napsala, že když se bere, tak se potom vylučují škodlivé látky a ty se vyváží do moře a potom přeměňují různý živočichy ze samců na samičky, právě ty hormony. A to samý potom, jako voda se filtruje, ale není to 100%, i pitná voda není 100% úplně vyfiltrovaná. A je tam maličkatý množství nějakých hormonů a dokázalo se, že za posledních 20 let poklesl nějaký počet testosteronu u chlapů. Jde to i bez antikoncepce, dělá vám to navíc s tělem a se vším prostě hnusy a nepotřebujete to, dá se to vyřešit a dá se to přežít i jinak. Já si myslím, že většinu z těch bodů, nebo fakt skoro všechno, co jsem tady zmínila, já se snažím dělat a právě jelikož vím, že na Instagramu už vás je 70 tisíc, tady vás je skoro 80 tisíc, to jsou obrovský čísla a díky tomu já vím, že prostě mám aspoň nějaký jako nějakou možnost to šířit víc mezi lidi. Já vám dám teďka ještě nějaký rady, co vlastně vy teďka tak nějak jako můžete dělat, abyste téhle planetě jakkoliv nějak pomohli. Omezit maso a mléčné výrobky, jak už jsem říkala, k tomu se tady nebudu úplně jako rozmlouvat. Nepodporovat fast fashion, jelikož oblečení právě z těchto obchodů. Dělá se to v hrozných podmínkách, ty lidi dostanou třeba 20 korun na den za to, že tam od rána do večera sedějí a vyrábějí oblečení, které potom kupujeme. Nebo právě nakupujte v těch second handech. Pokuste se omezit cesty autem. Já jako už asi půl roku řidička vím, že je to prostě pohodlnější se někam odvíst, ale snažím se, když jedu fakt někam sama, tak vzít ten autobus, vlak, něco, nebo jestli to jde taky pěšky. Navíc jít pěšky i pro vás zdraví, pak hubneme, cítíme se líp, máme ze sebe dobrý pocit. Takže to má samý výhody. Nepotřebujete do každého vašeho drinku dvě brčka. Jestli víte, že chodíte do nějakého baru, kde prostě dávají do toho brčka, řekněte si bez brčka, jestli jdete do kina, řekněte si bez toho kelím, bez toho vršku vlastně napití plastového, aby vám ho tam nedávali a nevymete si brčko a budete to z toho normálně pít. Takovýhle detaily, když budete dělat pořád a vy jako jeden člověk k tomu namotivujete další dva lidi, který potom namotivují další dva lidi a takhle to půjde, tak se všechno vyřeší, nebo no všechno ne, ale chápem se, prostě pomůže to a udělat obrovskou změnu. Co je super, jsou taky bezobalové obchody a je vlastně i bezobalová mapa na celý Česko a Slovensko, dávám ji do popisku videa, kde můžete vidět vlastně všechny bezobalové obchody, abyste viděli, co máte v okolí. A můj třeba jeden kamarád na Slovensku mají v Lučenci bezobalový obchod s kosmetikou, kde si můžete dotočit, načepovat vlastně šampóny a sprcháče a všechno možný. A nebo můj kamarád ještě jiný v Trutnově má zase na jídlo všechny rýže, těstoviny, všechno přijdete, dáte si kolik chcete, zváží se to a to zaplatíte. Jsem jednou z ambasádorek Greenpeace, takže vám tady ráda řeknu i o tom, že se vlastně můžete podívat na jejich web nebo je sledovat na Instagramu a tam často vidíte nebo informujou o různých problematikách
A navíc, co se mi na tom líbí, je, že tam vždycky sdílejí různé petice, které můžete podepisovat. A ono už jenom právě, když nechcete si kupovat žádný náramky, aspoň když uvidíte, že někdo na internetu sdílí nějakou petici, tak tam prostě hoďte ten podpis. Zabere vám to půl minuty. Co se týče dokumentu, který je vážně super, dozvíte se tam hodně o oceánech, právě o těch korálech, a začíná to tak strašně zajímavě jako z budoucnosti. Fakt je to dobrý a dost mě to vyděsilo, když jsem to viděla. Má to 50 minut, jmenuje se to 50 minutes to save the world, neboli 50 minut, jak zachránit svět. Je to teda v angličtině, ale věřím, že jestli aspoň trochu anglicky umíte, tak tomu tak nějak porozumíte. Nějaký inspirativní Instagram účty, já bych vám chtěla doporučit tři, a to je Devi, což je vlastně česká veganka, která se hodně zajímá o planetu. Potom Ducky, ta se taky zajímá hodně, tak nějak o všechno možný, jak taky zdravější životní styl, různý problematiky. A potom Vive, Verča moje kamarádka, která taky, krom toho, že se zajímá o ty různý problematiky, tak se snaží být co nejvíc zero waste, hodně i zkouší dobrovolničení a hodně i s tím cestováním to je spojený. Co já vám tady vlastně chci říct? Já po vás nechci, ať jste 100% zero waste, ať všechno 100% dodržujete, ale ať si toho začnete být vědomí a začnete aspoň něco z toho postupně dělat, ať když budete mít v ruce odpadek, tak ho prostě nezahodíte. Jakákoliv malinká změna je prostě hrozně moc, nepotřebujeme se tady hrát na žádný hrdiny, co zachraňují svět. My tomu jenom chceme napomoct a když každý z nás udělá něco takhle trošku, tak to dohromady dá hodně. To si pamatujte. Jelikož jsem v tomhle videu chtěla zahrnout v podstatě co nejvíc věcí, je asi delší. Vím, že na to spoustu lidí třeba neklikne, protože si řeknou, já zase 4 hodiny koukat prostě na něco o planetě, furt nám to všichni všude cpou. Mně pomůže, když tohleto video sdílíte na sociálních sítích, a pokud ho nechcete sdílet, aspoň se držte některých těch věcí, co jsem tady zmínila, a pokuste se je dělat. Já vám hrozně moc děkuju, že jste to dokoukali až sem, protože to je důležitý. A tohle je mimochodem poslední video z tohohle prostoru. Nechci říkat nic víc, ale příští video už bude prostě točený jinde a bude o velkých změnách a hodně se bude měnit můj content. Takže na to jsem mega těším a už vám to konečně všechno řeknu. Teď se ale mějte krásně a já se na vás budu teda těšit příště. Ahoj!